ani koule si neoholíš, ale nějaký sračky furt mluvíš. Povedzte mi vašu crew, ako sa voláte? Velký kluci. Teraz som počul, že si napísal district na nejakého neposlušného chalana. Prečo vôbec vznikol tento track? Protože je to prostě debil. A čo nadával, alebo čo robil? Prostě se jmenuje Šimon. Den A je tady a Šimon si neví rady. Vždyť se na něj podívejte, tahle fetka nezná klid ani řád. Jenom chaos a skurvený pád. Ha, ty jsi fakt nemožnej, vole i zbytečnej. Vypadáš jak downák a chováš se jak auťák. Prober se magore, na svět umíš jak odvykací stav, tělo se třese. Mozek je v prdeli, prachy mu oletěly. Šimone, prosím tě, Šimone, vždyť si ještě mladej. Takže kurva padej, začneš někdy vole aspoň trochu žít, nebo budeš furt dokola pít. To nemá být narážka, jenom moje otázka. Ty mentální děleno, ani koule si neoholíš, ale nějaký sračky furt mluvíš. Vždyť Šimone, řeknu ti to upřímně, tenkej jako párátko a vlasy jako kuřátku. 5 minut bez pafu a seš